Čau, vítám vás znovu a videa. Po dlouhé době jsem se odhodlal, že něco natočíme. Dneska jedeme do skuteringu, protože já mám v řídítkách tady tenhle šim. A my jsme se ho snažili vytáhnout, ale bohužel to nešlo. Ty říkám, že jsi to nevytáhneš ty, tak už nikdy, vole. Mám důvod, proč jsme se ho snažili vytáhnout. Protože od Logway Scooters mi přišel balíček. Přišla mi mikina, mikiny mi přišly, trička mi přišly, že za to je moc cením. A ještě, a to hlavní, které mi přišlo, je tady tahle deska. Víte, jak to vypadá ta deska. Takže na tom budu teďka odteď jezdit. Na to skutečně nějak vyřešíme ten problém. Jsme si zítra mohli zajezdit v Křelově, to vám taky budu natáčet. Tohle video bude jakoby na 3 dny, protože dneska to jdeme udělat, všechno uděláme, aby to bylo jezditelné. Potom zítra pojedeme na skutering tour do Křelova. Soboty na neděli budeme spát u Marťase. Na neděli pojedeme do Otrokovic, takže tam si taky zajezdíme. Takže tohle video bude mega dobrý a zajezdíme si na téhle desce, kterou nemá nikdo v České republice, mám jenom já. Takže to bude velice zajímavé, je to exkluzivní deska, je to takový prototyp desky, kterou vyrábí Longway Scooters a někdy se bude prodávat a někdy si ji můžete koupit. A mám tady ještě takovéhle kolečka, 30 mm, které mi taky zaslali a nikdy jsem nejezdil takhle jakoby velké kolečka, takže snad to taky nějak vyřešíme, protože nešlo mi to dát do té desky, protože potřebuju tady dozadu, potřebuju spacery dát. A tam nemám přímo na tyhle kolečka spacery, takže ve skuteringu 100% něco bude. Takové větší jsou, jak vidíte, jsou takové tlustější. Standard je 24 mm, ale tyhle ty jsou 30 mm a je to kolečka je 115 mm. Takže nikdy jsem to nejezdil, podle mě jste to nejezdili ani vy, protože to není moc obvyklé, že jezdí někdo takovéhle kolečka, takže uvidíme, jak to bude fungovat. Přijdám do baťohu a my se uvidíme ve skuteringu, jak to všechno zvládneme. Takže už jsme dali do skuteringu, teďka mě začít tady kury, kameraman, co stříhá videa ve skuteringu a tak dále. A teďka Přema mi teďka hledá spacery do desky, pojďte se koukat. To tu vypadá, tady je nová zítka, krásná s oblečením, s helmama. Tady si můžete koupit, když tak něco, naklikat tady něco, cokoliv, skateboardy, krystaly, kamínky, můžete tady dát i skutering nebo něco ničího, co to. Budeme snažit najít, že jsme mohli dát tyhle ty kolečka do té desky, protože s tou deskou mi nepřišly spacery, takže to potřebujeme nějak vyřešit a tady jsou takové ty, aby, protože kdyby se to stáhlo bez těch spacerů, tak to tam bude dělat tady tohleto a to není dobrý. Jsem dostal od Pai zadarmo, za přesně 0 korun, jsem dostal tady tyhle ty gripy, takže to je mega dobrý, jezdíte za skutering, dejte si nominaci a třeba potom, jak dostanete nominaci, můžete si za nějakou větší značku, jako já. Koukejte, tady třeba mám třeba Longway mikinu. Tady je skutering service, to prasuje, je to zcela zdarma, takže když budete třeba potřebovat opravit koloběžku nebo něco takového, tak si tady přijdete. Tady je třeba například Přema kozubík, všechno a potom vám ukážu, jak to bude hotové. Naším, co jsem se snažil včera celý den vytáhnout, Přema přišel, vzal kladivo a vytáhl to za 30 sekund. Takže on prostě je zručný. To je skromný a přání, to byla náhoda, jo? Přema to umí. Takže má to natrénované a složíme to za chvilku a to vám ukážeme a zazdíme si nějaké flety. Už je další den a jsem teďka na nádraží a čekám na vlak do Olomouce. Je to dobrý, už tady mám koloběžku, včera jsem bohužel nic tam nedal, jakože žádné triky, takže dneska si to vyhraníme a budeme pořádně jezdit. Jsme teďka v Olomouci tady na hlavním nádraží, byli jsme si tady koupit chálky v Minitu, tady už chálu je Mikem. Jaké to je Mikem? Na nejlep. Museli jsme si rozložit koloběžky, než půjdeme do busu, protože chcem platit 40 korun jako přirážku. Museli jsme si rozložit koloběžky, protože nechcem platit 40 korun jako přirážku, to je prostě moc, takže jsme si rozložili koloběžky. A i když nemáte rozloženou koloběžku, tak vás ten autobus jak vás nemusí vůbec pustit do toho busu. Už hodněkrát se mi to stalo, jak jsem měl třeba do Frýdku, že jsem neměl rozloženou koloběžku a prostě mě nepustili do toho busu,
a nejezdil jsem v ten den, tak si to radši rozložte, stojí to za to. Takže už jsme přijeli do skateparku, bohužel byly tady takové kaluže, takže to musíme ukřít, tady Marta už pracuje. Byly rachy tle prostě ve skateparku a jde vidět, že tady se nestarí vůbec o skatepark, protože jsem to musel předávat pryč a vidíte, jaký bordel to dělá. Je to tak, je to tak. To prostě neuschne taková věc a to nedělejte, vždycky si po sobě uklízejte. Jdeme to a jdeme si pořádně zamengřit, ale nevíme, kdy to uschne, protože není nějak moc teplo, jakože není zima, ale není teplo, takže jsme to už jsme co nejrychleji a můžeme jezdit. Teďka můžu... Takže už jsme tady dorazili, odjeli jsme si všechno, co jsme chtěli už. Půjdu otestovat tu desku, jaká je, dám vám tu nějaké videa a tak, co odjedu na tom. Už jsem na tom jezdil, takže jakoby už vím, ale dám vám tam ještě nějaké triky pro vás přímo. A řeknu vám, jaká ta deska je, jestli byste si měli třeba koupit, jak bude v prodeji a takové věci. Takže zatím čau. Well, to be honest, I didn't know if I was decent on the other side. Takže už jsme si zajezdili, potom až v Olomouci vám dám na tu desku nějaký feedback nebo něco, jak se mi na tom nejezdilo, protože už nemáme čas. Máme 10 minut, tady máme dvě skutering trička úplně nové, takže teďka jedem tady schovat v Křelovském skateparku. Na mapách to jde normálně vyhledat to tak u takového rybníčku a schováme to. Je to v obalu, takže se to nezašpíní. Počkej, jasně, co se dostala. Nevím, jak jsi to říkal. Počkej, dělej, zakopej to, víc. Takže tady jsou schované u takového stromečku. U stromečku, tady je skatepark. Kdo to najde, označte mě na Instagram, mu označte skutering, jste tady až jste hajkal. A my spěcháme na bus, čau. Jsme dojezdili, feedback na desku vám dám až na nádraží, protože teďka nestíháme. Za chvilku nám jde bus a potom si všechno řekneme v klidu. Už jsme se vyspali u Marťase, moc děkujeme za pobyt u Marťase. A teďka si řekneme něco k té desce, jestli to stihneme, protože za 3 minuty nám jede vlak. Tady mám tu desku, takhle to vypadá. Jak jste viděli, včera jsem na tom jezdil celkem dobře, dával jsem tam dobrý triky. Myslím, že to je dost dobrá deska, akorát jak tam mám ty 30 mm kolečka, tak to o tu desku dře, takže si tam dám normální kolečka, bude to lepší. Mě, jak ta deska vyjde jakože normálně na koupení, tak byste si ji měli koupit, protože je fakt dobrá, je široká, takže je i delší bude, i menší bude. A desce se bude přímo psát ve skutering magazínu, novém, který teďka bude vycházet, takže tam se to můžete něco přečíst k tomu. A my se teďka přesuneme do Otrokovic, do skateparku a tam si dáme ještě pár triků, protože jsme celkem vyčerpaní a potom pojedeme domů. Přijeli jsme do skateparku a bohužel tady začalo pršet. Si nezajezdíme, takže tohle je konec videa, dejte like a odběr, sledujte Longway na Instagramu, sledujte skutering na Instagramu a sledujte Centrano, sledujte tady kluky, co byly ve videu, Bennyho, Marťasa. Pokud jste tohle video sledovali, dejte like a odběr a čau.